Když máme směsi hotovou, můžeme začít listovat briketu. Zařízení složíme podle toho, jak vidíte na videu. Do připraveného složeného válce nalijeme směs přibližně po okraji. Můžeme ji rukou lehce utlačit. Nyní nadáme víko a celý válec otočíme. Tyč bude výjíždět směrem dolů. A nyní dáme na válec hever s distančními podložkami.